Čau, moje jméno je Refiu a vítám vás na mém YouTubeovém kanálu. Právě sledujete dokument o půlroční přípravě na zápas pod organizací Fight Night Challenge. Tenhle ten zápas byl s Frérem Flexkingem, dohodnutá váha byla 83 kg. Dneska je 18.6. a už je 3 týdny po zápasu a můj život opravdu vypadá jinak, než vypadal před půl rokem. Na začátku tady toho všeho jsem měl 105 kg. Žil jsem strašný život, životospráva byla hrozná, non-stop jsem jenom kalil, hulil, přežíral se a vlastně nikam nesměřoval. Řekl jsem si, že chci dohodnout nějaký zápas a že mi jde hlavně o to, aby jsem změnil svůj život. To se zaplať pán Bůh povedlo, klasicky jsem šel do toho s mýma trenérama, s Vilémem Kajem a s Čakým Janem Petruželou. Podařilo se nám nemožný, zubli jsme 22 kg, vyhráli zápas. Ale jak tohle to celé probíhalo? A co tomu hlavně předcházelo, to se dozvíte právě teď. O tom, že bych měl dát nějaký media fight, se spekulovalo už delší dobu, protože nějaký čas se pohybuju kolem bojových sportů. Zlomový bod byl pro mě Silvestr 2021-2022, protože tehdy jsme to docela přehnali, dali jsme dvoudenní mejdan. Ten třetí den jsem se cítil tak hrozně, že jsem si řekl, že je opravdu na čase něco změnit. Začali jsme komunikovat s lidma od Fight Night Challenge, začali jsme řešit soupeře s tím, že soupeř na začátku nebyl jasný. Jediný, co bylo zatím domluvený, byla předběžná váha kolem 80 až 84 kg. Řekli jsme si, že začneme prostě trénovat a uvidíme, jakýho soupeře nám dají na výběr, ale že minimálně začneme už na začátku ledna. První záběry jsme začali ale točit až 1. února, a to v momentě, kdy už jsem měl 10 kg dole. Ten první měsíc to všechno krásně odsejpalo, kila šla dolů. Samozřejmě jsem byl pomalej, tlustej, nebyl jsem tak silnej, rozhodně jsem nebyl ani vyspárovaný, ale nějak se začítím. Ještě 3 týdny dozadu jsem měl o 10 kg víc. Mám na gym for life. Jdeme se sprchovat na další trénink. No, děkuju. Pojďme, dobrý den. Dobrý den. No, snažím se vybrat nejlepší záběry. Aby to vypadalo, že umím boxovat dobře. Ne, nechci tam dávat mrtky, protože mě otravují takový ty keci těch online trenérů, který mi vždycky píšou: bráško, dej tu ruku víc nahoru, bráško, dej tu bradu víc dolů. Od toho mám svýho trenéra a makáme na tom. Ale nejsem kurva ještě boxer. A vlastně až teďka poprvé, fakt od začátku roku 2022, tak měli jsme dvoudenní Silvestr, trošku mejdan. Přehnali jsme to úplně, že jo, fakt jsme jeli 2 dny v kuse, ten třetí den jsem měl opět deprese a úzkosti z toho. Ale pak nějak čtvrtý den jsem si řekl, OK, tak začneme. A myslím si, že maximálně 5. jsem začal trénovat s tím, že jsem prostě předtím hulil, kouřil, chlastal. Žral hrozně, spal špatně, byl jsem prostě úplně v píči. A jím 3-4 jídla denně, jako kvalitní samozřejmě, žádný píčoviny. Kolikrát se stane, že s ním třeba sladkost 4x do týdne, jinak moc ne. Přitom já denně snědla jakoby třeba 10 sladkostí normálně. Jako. Jsem byl tím fakt jako známý, že to není ani metafora, že fakt jako rýl 10 sladkostí. Neberu to jako zápas, ale beru to jako možnost uzdravit svoje tělo i svýho ducha, protože prostě vím, že mám za prvý tělo v prdeli, za druhý nechci být tlustej, za třetí už jsem měl i dost jako zdravotních problémů a myslím si, že v 28 letech bych měl být na vrcholu síly a ne na vrcholu rozkladu. A chci ukázat, že i člověk jako já, který je prostě rock'n'rollovej debil, který prostě fakt má rád mejdany, ženy, víno, zpěv, tak i člověk jako já se dokáže stát sportovcem, který to bude opravdu vážně. To i sami uvidíte jako pak během celého tady toho dokumentu lomeno videa, kde se dozvíte, že já nebudu dělat žádný trash talky ani dělat věci pro to, abych jako nahnal fame, aby to mělo čísla. Prostě fakt chci ukázat, že se ze mě může stát sportovec, beru to smrtelně vážně jako sportovec, makám na těch tréninkách, prostě neodcházím jako v pohodě, teď mě zase bolí ruka jak svině,
Zase se mi dělá to boxerský rameno, ale vím, že prostě omezím trošku tu levou ruku a zamakáme na tom. Důležitý je to nezdat prostě. OK, máme 11.14. Dneska je 1. února. Oficiálně začal podle čínského kalendáře rok Tigra, který úplně jako nesvědčí prej vztahům, ale nedokončeným cílům ano. A já jsem nikdy v životě nezažil to, že bych měl sixpack a že bych byl jako fakt vytrénovaný. Jakmile dám zápas, vyhraju ho, tak chci odjet někam na 2 týdny, kde se budu jakoby, ne že úplně jenom válet, ale fakt si odpočinu. No a teďka jsme před Euforií Fitness, mimochodem Euforie mi pomáhá v přípravě, můžu chodit do sauny, můžu trénovat jak chci, prostě kryjou mi záda, takže bles, děkuju za to. A jdeme za Čakym, což je můj kondiční trenér, člověk, který za mě jako netrénuje tak, aby to vypadalo dobře na fotkách, ale hlavně, aby byl zdravý a opravdu silný, což je přesně to, co já potřebuji. Já nepotřebuji mít brutální sixpack a být krásný, ale potřebuji hlavně zdravý a silný. Takže jdeme trénovat. Ne. Po tomhle víkendu mám 95 štěl, protože budu mít třeba 97 fut. Počkej, jsem si nechodil. 94? To je hodně dobrý, brá. To je hodně dobrý. Tak se můžu oblíknout. A kdybych tady chodil takhle? Ne, chodí tam takhle. Já už šel jako domů třeba, kolem smíkáči, pojď se tady. Dobrej. Násy. Čau, Erika. Ahoj, Bráško. Čau. Dneska máme vzácný hosty. Já jsem vděčný za to, že si vůbec Ota udělal čas, protože má samozřejmě mnohem větší zápas než já. Píču zápas mám, volat. Ne, jako jsem si vědom nějaký jako hierarchie v boxu a samozřejmě o x levelu vejš, takže pro mě je to čest, že dneska dorazil, je to extrémně rovný člověk, chce Ježíš to z něj úplně z první. Několikrát to i dokázal, takže pro mě čest, klasicky v Lana Gymu pod taktovkou Willy Hoka a jeden bomby. Dneska druhý trénink, ráno jsme měli ve 6:45 sparingy. Docela pohoda, ale jsem pomalej. Takže víme, co jako nám chybí. Víme, že prostě na čem musíme zamakat, je to pohyb, je to výdrž, padá mi ruka. Dobrý, že tady to všechno sice vyzrazuju, ale bude to až po zápase, takže soupeř nemá co nachytat. Ale zdávat tu ruku furt k žebru, nepouštět jí dolů s každým úderem, bejt rychlej prostě na nohách, všechno to musím vyčapat. Víš, čeho to je? Man in Black, ne? Už v černém, jak pak... Tohle je nejlepší, ten černok tlustý. Víš, proč jsem mezi tobě? Protože jsi tam nebyl, přišel jsem hodinu a čtvrt pozdě. Hodinu a čtvrt pozdě přišel. Trén mě hrotí, jak z kurvisina. Ve 12 potřebuji ostříhat, není problém, ostříhám tě. Hej, normálně přišel o hodinu a 15 minut. Vidím, ale ještě jak píči. A v čem je to píči? Takhle, píči, no. To je ona. Že jo? Jo. No. Říkám, ne, že vím, že to tady máš. No. Tak co, jaký jsem? Řekni to nahlas. Zavři nahlas. Eričku, mám tě rád. Eričku, mám tě rád. Já tě mám taky strašně rád, jsi skvělej. Můžem si dovolit, ostuda. Hele, jedno velký, nebo ne velký, ale jedno důležitý pravidlo známých lidí je, že nesmíš se posrat z tlaku. Jeden den tě lidi milují tě. Druhý den tě nenáviděj, ale v oba dva dny jsi zaplacený, chápeš? Uči, bratku. Ne, jdeme na to, na steak. Zvukovka jsme tady dřív asi původně, než jsme měli být. My teda přijeli o půl hodiny později, ale jsme tady furt dřív. Klasika. Jsme přijeli o půl hodiny později, že jsme tady o půl hodiny dřív. No. Dobrý. Možná i ještě dřív. No a rychle to nazvučíme, ať máme dobrý zvuk na večer. Já jsem teda nachcitanej tyhle. Máme Martin Cicko. No ne. Teď jsme dorazili do klubu teprve, teď jdem teprve zvučit. Jsem se usral. Já jsem kámo jednou hrál na nějakém koncertu a vzal jsem si přesně takovou obyčejnou vodu.
a neskontroloval jsem si seba otevřená a normálně nám nějaký skurvisin dal do té vody pepř. Satan, ty si to pamatuješ, spolu jsme hráli. Jo, pamatuješ si to? Mariánský lázně. Vidíš, že si nevymýšlím? Tam nějaký skurvy si nám dali vody a dali do toho pepř. A my to pili a úplně co je. Já jsem si nechal udělat tričko mojí tety, jejího kluka, teda kluka. Takže, a jako on je její kluk, je tady ten, jo? Ne. Jednou ti koupím bávo, mámo. Poslala bych kámoši, jestli by jí přivez, nevyfotil bys si s ní, prosím. Jo. Jo, uděláte to pro mě. Ale pak není jeho. Ale kdy jí přiveze? No, ona je malá, že jo, je 11, takže... To vychází na konci, kdy jsme tady hrali naposled, no? Před 11 lety. Jo, před 12. Před 12. Až kolik je malých refiů, ty vám všude? Hele, jako zatím se žádná buchta nepřihlásila. Počkej, až ukážeš baťoch, kde se přihlásí. Jo. Podba na baťoch. Hlási. Přijím si tady byl s batochem Jordanem, tak jasně se nebudou hlásit. Hlási. Přijím z Gucci a straj do Arinku. Prej. Tati, jsi to ty. A tam kámo, se jmenuji teď pešatej spousem. A se zrostli v obodě. A nevšek. Ani Gáborová. Může Erik ven? Prosím. Díkala. Hej, ještě nedojedl oběd. Víš, co já jsem dával, Nik? Mami, hoď mi pití. A ona pe, pojď si nahoru. Mami, hoď mi pití, kluci na mě čekají. Ne. Nebo mami, hoď mi 20 koně, co dobrýho. Když jsi takovej chlap a přijdeš na koncert, ne ty, on pakoval. Nebo ty chceš taky být chlap? Nechceš být chlap, ne? Běž se mi spíš dolů. Ty jsi mě pakoval. Dámy a pánové, tady ten člověk, jo, pakoval jsi mě. Pojď, tady máš teďka mikrofon a zabav tady to lidi. Takže
mějte, prosím, mějte úctu ke všem umělcům a takovýhle skurvence, který mě jdou fakovat, tak je nechte vylízat a normálně, prosím. Jakoby, asi jo, a nebude se to vracet? Jo, jo. Tak jak se jí to bude vracet, je zvenku, jo? Tak exekutoři, se to vracej všichni. S váma. Zavřítejte se mnou, hej, hej, hej! Ty slyšte, hej, hej, hej! A všichni pomohu! Pojď, žádnou jistotu nemám! To, co, co! Stejně vím, že chci s tebou být, jen ty rozumíš, tomu, co mezi sebou má. Se bavím extrémně, já jsem ještě nikdy neviděl v takhle hezkém klubu tolik skvělých lidí. Takže jdeme a pokračujeme dál. Pomrl! Tak pojď sem. Já tě vážně milujem. Nemůžu žít už bez seba. Lebo ty jsi jediná. Jediná. A mám vás pak zpívej myslím na. Takže čau, moje jméno je Erik, tohle je můj kamarád Nikita. Čau, pozdrav. Ne, momentálně se nacházíme na Strahově, točíme videoklip directed by me, a.k.a. directed by Nikita Ruble, directed by Ruble Films. A točíme bombu, je to můj track, na featu je Jaroslav Olach. Bude to hrozná bomba, máme tady skvělý tým. A je tady dobrá atmosféra. Debile skurvenej! Takhle to musí dát na mě, abych to viděl! Debile skurvenej! A máme se dobře, bude to dobrý, výsledek bude stát za to. Debile skurvenej! Momentálně natáčíme další část videoklipu. Upřímně jsem moc nečetl scénář. Dostával jsem jenom prezentaci od Nikity a teď by pravděpodobně měla být ta část, kde já budu sedět na sedadle spolujezdce, myslím, nebo vzadu. A jezdím si prostě jakože po Praze a buď už jsem nasranej příběhově, protože jsem se dozvěděl nějaký zla a jedu se pomstít, anebo zatím jenom jakoby chillu a jezdím si po Praze. Niky, kam mám koukat? Takhle, kam mám koukat? To by do kundy! Co mám udělat? Počkej, a ne tolik. A takhle? Brejle teda máme někde? Neudělá to flaky na hadry, že ne? Chci víc les. Jo, moje kamoši jsou dělňák. Moje kámoši jsou obývák. Takže bráško, poslouchej mě. Tenhle track je strašně silný.
A nejenom tenhle track. A co to je za track, Jaroslave Olahu? Je to track, kriminál, ale není jenom silnej tenhle track, ale celá tahle cesta Erika Gábora, toho špiňáka, tohohle člověka, který inspiruje lidi jenom tím, že... OK, něco mu věřte. Takže dneska máme 1.3. momentálně jsme v Lala Gymu, trénujeme klasický box s Vildou. Oj, to je reflex, dobře. Víču, jo? Testuji, jaké je situace. Dobrý. A měl jsem 2 týdny nemocenskou, měl jsem chřipku, 1. týden, 2. týden zánět ucha, ale nepocenil jsem stravu, hlídal jsem si to, takže jsem přibral jenom 1,5 kg, takže jsem byl na nějakých 96. Dneska ráno jsem se vážil, mám 94. Je úterý, takže počítám s tím, že v pátek jsme na 9,3 a do konce března, kolik jsi říkal, že budeme mít? Po 90. Cíl je do konce března to dát po 90, zápas se pomalu blíží, začneme teďka už konečně víc spárovat, já se momentálně cítím dobře, stále držím, že nekouřím, nechlastám, nehulím. Ale teda jako... Prostě. Ale... národní hrdina, nepije, nekouří prostě. Co ještě neděláš, ukaž to? Právě, že včera jsem dělal. Ale po fakt dlouhý době. Ale omezuju to, vybíráme si, co s kým a jdeme bakat. Tak co, Eriku, co děláme dneska? Máme po tréninku, dáváme chálku, trošku nestíháme, možná spíš trošku víc, protože za 24 minut máme být ve studiu nahrávat track a klip a já nemám ještě hotový text. Ale já rád pracuju pod tlakem, takže dávám chálku, dopisuju text, naběhneme, natočíme to, pak mě čeká další natáčení do večera a večer ještě nějaké povinnosti na kompu, e-mail, volání, píčoviny. Život, co se rád dělá. No teďka dáváme to páničko, klasika, zdraví jídlo, snažíme se, neumíme vařit, nemáme ženy, takže není na výběr. A cítím, že to půjde ta váha dolů hlavně. To je nejdůležitější, soustředit se na tu váhu. Máme stále nějaký 3 nebo 4 měsíce na, ne, 3 měsíce. 3 měsíce na 11 kilo. Easy. Takže důležitý se nezbláznit, trénovat, být zdravý a to zapomínat na hudbu. Work hard, play hard. Easy way. Co je tady? Hej, ty vole. Tak to je Kuba Někys. Zdravím, Bráško. Čau. Co? Tvoje? Budu tam, jo? Já budeš tam. Koukne? Mě by rozhýbala jedna věc, my jsme tady taky všichni, my jdeme nahrávat věc tady do toho dokumentu, tady do toho, ne tady do toho, a zajímalo by mě, máš už sloku napsanou? Mám. Ty vole, OK, tak ty jsi mě překvapil. A chceš vidět, kdy jsem jí napsal? Kdy? V autě. To je jasný, vole. Ale jako každý dobrý rapper píše vždycky na místě. Jo. To je piano. Počkej. Jsi zlobit prst, nevadí. Jdeme na to. Rozhodil jsem vás, jak jsem dělal na ten... Jo, jo, jo. Jsem na to koukal nedávno zrovna. Jdeme na to. Není to tak dávno, co jsem všechno jenom negoval. Jedno takhle ráno změnila mu život nehoda.
kluk zasal, protože jsem byl úplně OK. Donutilo mě to se zamyslet, jinak se chovat, naučit si vážit věcí, že máš co jíst spát. Ten čas hrozně letí, buď rád, že tě má někdo rád. S lidma po boku úplně všechno překonáš, můžeš tít mít víc, život je cíl. Yeah. 15. dubna byl pro mě důležitý den, protože jsme křtěli dvě desky, a to konkrétně Jednou ti koupím dům, mámo, a starší desku 777, na který byl třeba můj velký hit Dobrý den. Tenhle ten den byl pro mě důležitý, protože jsme si mohli vynahradit i tu covidovou pauzu, udělat obrovský koncert a hlavně jsem měl speciálního hosta na svém křtu, a to konkrétně k motru tady těch dvou CDček, mojí maminku. Samozřejmě, abych vypadal dobře, tak jsem se musel zastavit v Die Hard Prague Barbershopu, zastavit se klasicky za Járou, aby mě dal do stylu, všechno se povedlo a večer byl opravdu skvělý mejdan. Pejsci moje, Brixi, pusu, pusu komedy. Brixi, pusu mi dej, co ty je, ty už se nechci dívat se mnou, nebo to co? Kluci moji, Bučo, ty co, vysvětli mi, jak to chodí na tom světě. Víte, jak mám vlasy jakoby těžký na udělání? Na udělání. No hrozně. Dva týdny mi rostly. Už šli vidět dokonce. Bouci tam. Jako ještě před pár dnama jsme byli chcí, týká jsme jak manželé, ne? Všechno spolu. My jsme dneska kakali. Dva týdny jsem tě pořádně neviděl. Mrdal si na mě moc. Chceš mi ty zprávy od Jary? Netoč to, ale Viktore. Jo, toč. Viktore. Je to do mýho dokumentu nebo jo? Ben mi dělal tu hlavu mimochodem a záda a kozy a úplně všechno. Hele, Jara mi napsal, jak je ti? A já, bylo mi už hůř, ale hitparáda to není, ale zabiju to dneska. Trénuju hodně texty hlavně a pak jsem brutálně upravil show, bude to dělo. A on, dobře. A já, co ty, jak se cítíš? A on, já výborně, obrašunko můj, jedu v buse, projíždím tracky dokola, těším se extrém. A já, taky jedu furt, bude to granát fakt. A on, těším se. More, za dva týdny jsem tě viděl, den, stačí ti? Hajzle? Nechybím ti nic? Fuj. A já, juj, srdce, chybíš mi moc, byl jsem v píči. A on, určitě. A já, těším se po zápase, budem spolu dovolenky, všechno. A on, mě to nezajímá. Ale dík. A já, zmrde, tě miluju. Milujou. A on, ne vůbec, rozhodni se, co je pro tebe důležitější. Já tu po zápase už nemusím být. Pak jsem mu nahrál nějakou výčitkovou hlasovku klasicky. A on, ani jsi na mě nespomněl, já jsem modlil, aby jsi byl v pořádku každý den. Byla u tebe nějaká kunda? Byla nebo ne? Eriku, odpověz. Já zvládám všechno jíst, zařizovat zvukovku, zařizovat hosty, uvítat všechny, dostat všechny na správné místo. Jsem neskutečný. Tak dobrý, tak jdeme ještě na poslední tohle track, jo? Jelikož křest byla pro mě speciální událost, tak jsem si chtěl připravit speciální překvapení hned na začátku show. Já mám jednoho kamaráda, který je mi hrozně podobný a opravdu si nás často pletou, i když stojíme vedle sebe. Máme tady refua. Jak se cítíš před křtem? Ty vole, docela nervózní, kámo, ty vole. Máš takový jiný hlas než obvykle. Omlouvám se, měl jsem chřipku. A tak mě napadlo, že bych ho mohl oblíknout do mejchadru a nechal bych ho nastoupit na stage místo mě. S tím, že já jsem se mezi tím schoval do publika. Zabij to brášku. Jemen. Na dnešní akci budeme křtít dvě desky 777 a Jednou ti koupím dům, mámo. Všichni rapeři začínají na stage, ale já chci, abyste věděli, že jsem jeden z vás, proto začínáme dům. Dámy a pánové, začínáme. Okay.
pánové, dnešní akce právě začíná. A začátek show byl brutálně nabitý. Ta energie, kterou jsem cítil z lidí, bylo to něco neuvěřitelného. Ještě k tomu, jelikož jsem byl už v přípravě na zápas, tak jsem věděl, že nemůžu kalit. A tak jsem to celý viděl a hlavně i připravoval se střízlivou hlavou. A ten zážitek je opravdu jiný. Sami se na to podívejte. Udělejte bordel pro našeho novýho DJ Iva! A zeptám se, jsme připraveni na show? Mámo, jenom řekni do mikrofonu, jaký je to pocit tohle slyšet? Cože? Kravál! A jenom abyste věděli, tak to je přesně moje zrcadlo v klasickém povedení. CDčku přeju, aby se dostalo mezi veliký okruh lidí a aby si tam každý našel to svoje. A ještě jedno důležité, všem přeju světový mír. Odpočítáme si to. Zalejváme Kirby vodou, kvalita, která mě mimochodem taky podporuje na zápas, extrémně cením. Kirby je styl jako svině. Že to je styl jako svině? Říkám furt. Takže dámy a pánové, odpočítáme to. A plninka nám poluje cenečka 777 a jednou děkou bydu mámu, až to polujeme. Chci slyšet takovej bordel, že to tady skoří normálně. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Přesně. Je to tam, brácho. Je to tam. Easy money. Easy money. OK, takže se momentálně nacházíme v Bratislavě před NTC arénou. Jmenuje se to tak? NTC. NTC. Národné tenisové centrum. Ty chytal? A jdeme na vážení. Vážení začíná cca za hoďku. S tím, že teď jsme se vážili před autem a mám přesných 83. Mám žízeň jak čurák, hlatek debil, ale jsem ready, navážíme to, pak dáme nějaký jídlo. Chill, zítra úplně jako super chill a zápas, těším se na to. Máme všechno natrénováno, přípravu máme úspěšně za sebou a už jdem na to jídlo. Os. Ty kola? Kde kola? Tvrdá práce, žádný drogy. Vidíme se tam. Jak se cítím? Výborně! Modro, Erik, Renky, Gábo! Osmdesát dva celý
86. 82,6, takže z dobrého dôvodu. Sever Gang! Oficiálna váha. 81,8. 81,8. Myslíš, že vám budeš ojebávať, koľko má zápasov? Sa budeš obúvať do ľudby, takýto kalkulačný básnik pojebaný sa bude obúvať do mňa. Ty vypočítaná kurvička. Teším sa na teba. Hej, okej. Okay. A čo mňa to nezaujíma? Mne jedno, koľko trénuješ a boxuješ. Ty myslíš, čo? Že sa budeš obúvať do hudby? Zabral si hudbu do fajtu. Nemal si čo? Bol si v piči. Bol si v piči, bol si v rohu a obúval si sa do hudby, ty žebráčik. Kalkulačný žebráčik. Hej, jasné, hádať. Dobre, dobre, dobre. Teším sa. Sever Gang! Asi všetci. Čo máš problém? Čo chceš do píči? Zajtra sa to vybaví. Chceš ostuda bojový sport? Ty dementa. Ty ostuda, ty koko. No. Čo to hráš na mnicha, more? Jo, mnicha. Hrával si automaty. Nebudu to hrát na šaška, debil to je. Hrával si automaty, hráš tu na faráda. Vyhraješ šaška. Vyhraješ šaška. Dobrá reakce, ne? Jo, jo. To už mám píč, už bude jaký zmer. Ukážu, teď je 6 lidně. Teď už můžeš. Mám pes válečnou náladu, pes. Hrál si automaty. Blbeček je mu život. Prostě skurveno. Dneska máš dobrý den. Že mám vysoký plat teďka. Ne. No, mi nezvedne co všechno. Pejsek štěká jenom před kamerama, teďka nevíš, že tady kamera je úplně klidný. Celý to divadlo. Ty vole, velký zlovočík, kámo. Popič! Poslední. Dobře. Já jsem furt v tom dal. Dneska je ten den. Dobrý. Uvolni se. To je korba rupič. Aaaaah! On ty vlasy ještě. Brýle na sluneční vámku. Maražeris. Nevím, že... Teďka momentálně už jsme rozehřátý před zápasem pár hodin s tím, že myslím se ještě chtěl vyjádřit i k tomu Sterdamu. Za mě klasicky ukázal, že je prostě šašek a že mu jde hlavně o to, aby byl vidět, aby to bylo rozebíraný. Ale už jsme před zápasem, takže já už jakoby nemusím být hodnej, slušnej, milej a já už jsem taky jakoby připravený na válku. Těším se na to extrémně, už bych chtěl, aby ten zápas byl hned teď. A pro mě to jako i skončí stejně jako začalo, to znamená sportovně, já se nebudu chovat jak idiot ani před, ani po zápase. Těším se na to, čekal jsem to od něj, jsem zvědavý, co převede hlavně v ringu, to je to nejdůležitější. A myslím si, že to dneska skončí, ta válka. Nebo uvidíme, on možná bude žít mým životem dál asi, ale to už bude jako jeho problém. Ale dneska, za pár hodin, bude konečně válka. Ale mě bych chtěl dát ještě props Wildovi, protože krom toho, že od zápasí se mnou, tak, nebo odtrénuje můj zápas, tak zítra ráno už má váhu a má své vlastní mistrovství republiky v MMA, takže obrovský big up za to, že máme takhle aktivní trenéry, který jak pomáhají nám začátečníkům, tak sami jedou své bomby. Cítím se strašně dobře, těším se na to, nejradši už bych šel zápasit hned. A je to bomba pocity, pičo. Po půl roce, konečně je to tady, ty vole. A je to úplně jiný pocit, než když jsem měl první zápas. Při prvním zápase jsem byl nervózní jak čurák a teď jsem fakt natěšený, jakože extrémně. Sebevědomý.
Trenek, Miroslav Cinkel. Bang, je tady Dende, zápas is here, motherfucker, come everybody, blah, hey, blah. Zápas probíhal přesně tak, jak jsme chtěli. Měli jsme nacvičený sidestepy, práce přední rukou, občas tam poslat ten zadní, hlavně udržovat naše tempo, vnutit mu naší hru, což se v podstatě fakt podařilo až na ten fuck up s těma chráničema. Co se týče toho vypadávání a znehodnocování toho výsledku, že já jsem vyhrál, je to absolutní blbost, protože před zápasem jsme byli obeznámeni o tom, že když někomu vypadne pětkrát nebo šestkrát chránič, tak automaticky prohrává zápas. Jestli se mu to nikdy nestalo na tréninku ani nikdy v životě předtím, tak nechápu, jak je možný, že zrovna v den zápasu se mu to stane pětkrát nebo šestkrát. Bohužel kvůli tomu byl zápas přerušen, já jsem vyhrál, ale každý, kdo aspoň trošku rozumí boxu, tak viděl jasnou převahu. A jelikož on na mě nic neměl a opravdu mě ani jedna rána nebolela, i když se trefil přímo v momentě, kdy jsem měl ruce dole, tak jsem přesvědčený o tom, že úplně minimálně bych vyhrál na body, naprosto s jasnou dominancí. Možná by tam přišlo i to KO, já tomu věřím. V každém případě zápas dopadl dobře, v náš prospěch, podařilo se nám opravdu nemožný. Výhra byla na naší straně a jako hodně příjemný bonus k tomu bylo i to, že jsme si získali ten večer srdce všech Slováků, kteří seděli v NTCčku. Fanouškům úplně kompletně všem děkuju tam nahoru, pánu Bohu za to, že měl svůj hodin a teď se budu užít večer. Málem jsem dal zápas. Švédovi, kurva! Chápete to? Tady ten člověk za to může, tady ten hajzl. Tady ten skurvený hajzl, nejlepší trenér. Já tě miluji, kopíč, já tě super! Kdo si tady to dovolí? Potrénovat šaška jako jsem já, píčo, rapper, žádný fighter, já jsem si nikdy nehrál na fightera. Já moc dobře vím, že jsem jenom rapper. A tady ten člověk mi věnoval půl roku svýho času a žil tím, že i jeho frajerka normálně musela na mé žít tím zápasem. A frajer dává ještě zase svůj zápas. Píčo, kdo má větší štěstí v životě než já, extrémně děkuju tam nahoru. Ten nezničit, já dokážu cokoliv, vylezu na Eiffelovku, nám se do záru. Ale... Dokážem všechno, bráš. Já se úplně chcem brečet. Bez svět!
Další, vole. Kalos, krásný boxerský výkon. Byl jsi obezřetný, pořád jsi poslouchal, koukal se na nás. Tohle jsou tvoje slzy štěstí, který si zasloužíš, kurva. Hele, teďka máš dva týdny volno, víš, kolikrát jsem to chtěl zdát? V tom zápase? Ne, v tom tréninku, v tom zápase jsem byl úplně ready. Já bych ho tam zabavil, to bylo jenom, nic mi nebolelo, to já nebylo vím, nic. On mi dal největší granát, dám mi to na ruce dole a nic. Ať přijde znovu a dám mi kopačku na to, mi to umíčí. Nic to se mnou nedělal. To je jenom mrtka ukecená. Já jsem v píči z toho, že fakt kolikrát jsem to chtěl zdát a úplně jsem si říkal, že nesmím. Protože já to mám, prostě chápeš, u nás doma prostě v rodině, krom mámy, tam nebyli prostě silní bojovníci. Ty to víš, že všichni všechno zdávali. A ty jsi ten první, ty jsi ten první, ty jsi ten první. Ty jsi to dokázal. Že bude pyšná máma na mě. Zdravím maminku, Magdu svatou. Krom toho, že jsem se cítil naprosto v pohodě, nebyl jsem ani trošičku nervózní a hlavně po vážení jsem absolutně už nepochyboval o svém vítězství, tak tam byl jeden příjemný bonus, něco, co mě strašně potěšilo, něco, co mi dodalo strašnou sílu. A to bylo 20 mých kamarádů, kteří za mnou přijeli z Prahy. Hned po tom, co jsem mohl vylézt ven, jsem se s nima potkal a to shledání bylo doslova dojemný. Byly tam emoce, byly tam nějaký slzy, ale samozřejmě slzy štěstí. A byl to strašně silný moment. Ta euforie z vítězství a potom i ty pocity, když jsem se potkal s klukama, to bylo něco naprosto nepopsatelného. A hlavně to bylo upřímný a čistý. Tyhle čus, jenom začupám. Mega dobře. Do prdela. No, arena hořela. Jako promen. Cigáni vládnou, mrtě! Blackwood. Děkuju. A teď jdeme na pečívko. Pokud jste to dokoukali až sem, tak doufám, že jste si odnesli z toho nějaký zážitek, nebo třeba nějakou inspiraci či motivaci k tomu začít za sebou něco dělat, protože když to zvládnu já, dokáže to opravdu každý. V každém případě dneska je 18.6. Zápas jsme vyhráli. Váhu jsme udrželi a pokračujeme dál. Chtěl bych strašně moc poděkovat mým trenérům, Vilém Kao, Jančaky Petružila, protože společně jsme dokázali fakt skoro nemožný. Taky bych chtěl poděkovat i mému fyzioterapeutovi Honzovi Vocimu, protože ten mi opravdu zachraňoval život a díky němu jsem mohl v té přípravě pokračovat. Děkuji i Fight Night Challenge za to, že mi umožnili vyhrát. A vám všem děkuji za to, že jste mi fandili a podporovali mě. A jak se říká, Fight Life pokračuje. Os. To jsou dlouhý roky demen, žiju život jenom jeden, jedna čas se šlapnou na pedál. Někdy dává, někdy bere, někdy na mě přímo sere, ale nezastavím, jedu dál. Rozebranej na tom, střídám smutek a radost, pro vítězství všechno udělám. Ale nevím, jak budu vysvětlovat mým dětem, jak jsem první lové vydělal.
Pamatuju první gram, byl to vyvoněnej skank, v uších krank, byl jsem boom, ha, cítil jsem se tak, ale fakt byl, že jsem byl broke. Představ si chudýho a já byl ještě na druhou. Dluhy na krku, já to bylo ve herně. Žiju v temnotě, bože, prosím tě, vedně. Žár emocí hoří ve mně jak v etně, ale nelituju zpětně. Asi jsem musel padnout, každý si ten pád, stáhnout si na dno, aby pak mohl vstát. Bez světla zasnou, každý mě bude znát a já ti přísahám, že mi to všechno vyjde. Musel jsem padnout, zažít si ten pád, stáhnout si na dno, aby pak mohl vstát. Bez světla zasnou, každý mě bude znát a já ti přísahám.